Čau. Možná si ještě vzpomínáte, co jsem před půl rokem řekl o Samsung Galaxy Note 20 Ultra. Takže, jak jste na mě asi pravděpodobně poznali, z tohohle toho kousku jsem neskutečně nadšený. Samsungu, tohle se ti fakt ultra povedlo. No a Samsung teď přichází s novou řadou telefonů Galaxy S21. No a musím se přiznat, že tahle ta S řada mi nikdy nic moc neříkala. Ne, že by to byly špatný telefony, to v žádném případě, vždycky se jednalo o vlajkový modely, ale nikdy mě neoslovovali nějakou charakteristickou funkcí, kterou by se lišily od konkurence. No ale tohleto si už nedovolím říct o tomto Samsung Galaxy S21 Ultra 5G, který mi byl teď na pár dní zapůjčený. Vítejte u dalšího dílu CZC versus Aty Show. Přijde mi, že Samsung tímhletím telefonem dělá téměř vše dobře. Začal bych s ledem telefonu. Tady Samsung přišel s designem, který ho velmi odlišuje od ostatních Android telefonů. A tak každý může i hned poznat, co držíte v ruce. Možná je to jenom pozůstatek z mýho emo období, ale tahle ta černá barva je fakt boží. Stejně tak i to matné provedení, díky kterému telefon nepůsobí jako šmudla. Jestli si dobře vzpomínám, tak jedinou vadou na kráse u Note 20 Ultra byl opravdu masivní fotomodul, který na S21 zůstal relativně masivní, co si budeme, ale díky tomu, jak je umístěný a jak krásně zapadá do designu, působí mnohem víc nápadně. A faktem je, že až po detailnějším prohlížení jsem si uvědomil, kolik objektivů a senzorů v tomhletom fotomodulu je, ale o foťáku aj za chvilku. Jednou z dominant tohoto mobilu je ale displej se svým maximálním rozlišením 3200x1440 pixelů a obnovovací frekvencí až 120 Hz. Jo, a říkám až, protože obnovovací frekvence u tohoto telefonu je dynamická, což znamená, že telefon ji sám upravuje podle toho, co na telefonu děláte. A tak vám buď to šetří baterku, anebo třeba při hraní her poskytuje co nejplynulejší obraz pro co nejlepší zážitek. A co se mi moc líbí, je ten fakt, že oproti starším modelům už zde nemusíme vybírat mezi vysokým rozlišením a nebo plynulostí. Zde si 120 Hz užijete i v tom plném rozlišení. A to z tohohle toho displeje dělá jeden z nejkrásnějších displejů, se kterýma jsem se u telefonu setkal. Ale skvělý je i to, co se skrývá pod displejem. A to ať už se bavíme o vylepšené čtečce otisku prstů, která má mnohem větší plochu, funguje mnohem rychleji a mnohem méně chybuje, anebo o vnitřnostech telefonu, který patří k těm nejvýkonnějším. Ovšem, nejedná se o nejvýkonnější telefon na trhu, alespoň podle AnTuTu testů. Ale tyhle ty vlajkové lodě jsou většinou tak výkonné, že ten rozdíl mezi nimi skoro nepoznáte. Na telefonu jednoduše rozjedete úplně vše. A výkon je tak vysoký, že běžný uživatel nebude pravděpodobně schopný plně využívat jeho potenciál. Co mě dál při používání tohoto telefonu hodně bavilo, byla kapacita baterie. Tady se její kapacita zastavila na hodnotě 5000 mAh a s touhletou hodnotou telefon pracuje velmi dobře a dva dny zvládá naprosto v pohodě. Nebo alespoň vzhledem k tomu, jak ho zatěžuju já. A taky mě potěšilo zjištění, že telefon si rozumí s S Pen, což je takový ten malý stylus od Samsungu. A ten v balení tohoto mobilu není přiložený. Tady po vzoru aktuálních trendů vlastně nenajdete ani adaptér, pouze nabíjecí kabel na obou stranách zakončení USB-C. No a pak manuály a nechybí ani klíček na SIM kartu. Nicméně pokud S Pen vlastníte nebo si ho dokoupíte, tak ho můžete s telefonem používat. A to je vlastnost, která minimálně pro mě byla obrovským tahákem u řady Note. No a tak si říkám, jestli S21 Ultra náhodou tuhletu řadu Note nevyautoval, protože od ní přebírá spoustu vlastností. No, sám jsem zvědavej, co Samsung s Note řadou plánuje do budoucna. No a nemůžu vynechat ani ty foťáky. V zadní části najdeme 4 objektivy. Ultraširoký, standardně široký a pak 2 teleobjektivy. Jo, jsou tam 2 teleobjektivy. Jeden s trojnásobným optickým zoomem a druhý s desetinásobným optickým zoomem. No a fotí se s tím parádně. Už díky skvělý stabilizaci, kterou pocítíte především u toho desetinásobního zoomu. Protože čím víc máte zazumovaný obraz, tím víc znatelnější je každý otřes. No a to, že telefon fotí skvěle, to ani nemusím zmiňovat. Tohle je prostě za mě jeden z nejlepších fotomobilů současnosti. Navíc díky laserovému senzoru nabízí i hodně rychlý a přesný ostření, což řeší jeden z problémů, který byl u předchozí generace S20. A
pak je tu video. 4K o 60 snímcích na všechny objektivy a až 8K o 24 snímcích na standardně široký objektiv. Já vím, 8K video, to zní dobře, ale vzhledem k velikosti vzniklých souborů si myslím, že ho budete využívat spíš příležitostně. To mnohem větší radost jsem měl z přítomnosti režimu pro video a pohled režiséra. V pro video mám totiž možnost nastavovat si konkrétní nastavení videa a hlavně zvuku. A v režimu pohled režiséra mám potom možnost natáčet selfie kamerou i zadní kamerou zároveň. Přitom mít i náhled, co zabírají jednotlivé objektivy, krom toho desetinásobku, a jednoduchým kliknutím mezi objektivy přepínat. Tohle jsou bez diskuze funkce, které otevírají dveře další kreativitě, a proto to já, jakožto tvůrce online obsahu, maximálně schvaluju. Z dalších pro mě zajímavých funkcí bych určitě zmínil odkaz na Windows, kdy vy jste schopni přes Windows ovládat a pracovat s vaším mobilem, a nebo funkci DeX, která využije buď vašeho Windows nebo macOS systému, popřípadě vaší chytrý televize, a umožní vám S21 Ultra využívat jako desktop oddělený systém. Super je, že DeX funguje bezdrátově a samostatně. To znamená, že na televizi si přes DeX můžu pustit například YouTube a mezi tím si bez problémů sjíždět třeba Instagram na mobilu. A telefon oboje stíhá bez problémů obstarávat. Na Galaxy S21 Ultra určitě najdete i takové ty funkce jako Wi-Fi 6, Bluetooth 5, ochranu IP68, NFC nebo třeba podporu 5G sítí. Přesně takhle si představu výbavu telefonu v roce 2021. Overall tohle je skvělý telefon a Samsung si v mých očích v poslední době dost zvedá reputaci. No a po 4 dnech, co jsem měl možnost tuhletu nejvyšší S21 zkoušet, telefon vracím ZZCčku s hromadou pozitivních zkušeností. Pokud by vás zajímalo více informací o tomhletom telefonu, tak odkaz na něj najdete někde tady kolem videa. Pokud se vám video líbilo, budeme moc rádi za váš like, no a my se uvidíme zase za týden u další epizody. Tak nezapomeňte CZC sledovat jak na YouTube, tak i na Facebooku, ať náhodou něco neprošvihnete. Čau.